V dnešním videu budu hrát Brawl Stars za zapomenuté brawlery. Já si myslím, že to bude hodně zajímavý a můžeme jít na to. Jako první brawler je tu Ruffs. Je hodně zapomenutý, protože za něj hraje málo lidí a jdeme na to. Jím to vyžrat. Yes, jeden je dead. Ale Bibina. Yes, Bibina taky dead. Jessina, druhá mrače. Ať mě nezabije, protože ona kdyby mě zabila, tak to bude velký špatný. Že tady vidím velký špatný. Ne. Yes. On je hrozně dobrý. Už jsem tady zabil skoro všechny. Ale... No. Jdeme dál. Moje taktika je prostě si natěžit boxíky, protože tady je ještě Brock. Tak. A teď bych se někdo zakempil, ale... Vzhledem k tomu, že natáčím video, tak by to asi nebylo úplně nejzábavnější, takže budu hrát trošku agresivnějc. Yes, už jsme jenom dva. Tak pojď, a Edgar mě ale zabije. Nebo? Jo, vyhrál jsem. A já myslím, že se můžeme rovnou přesunout na dalšího zapomenutého brawlera. A tím je Lola. Ona Lola je taky celkem dobrá, jako já nevím proč tady ty brawlery jsou jakoby zapomenutý. Já vám ještě řeknu, jak jsem to zjistil, prostě jsem šel na ChatGPT a dal jsem top 3 zapomenuté brawlery, nebo jakoby chápeme se. A tam mi vyjelo, že Ruffs, Lola a tu poslední, kterou, už jsem řekl tu, a tu poslední, kterou zatím ještě nevíte, ale brzo se to dozvíte. Jo. Pojď. Teď by mě nezabila tak jeho vracící se věc, to je boomerang. Co má vlastně Lola za ultinu? Vyzkoušíme. Jo, ona má dvojníka. Jakoby jestli to chápu, dobře. Tak to je dobrý, ale protože teď tady můžeme třeba zabít tohohle z toho Darryla. Yes. Nakaze. A ještě bych vám chtěl říct, že byste měli dát odběr, protože více jak 90% lidí, co na mě kouká, stále nemá odběr. Jak je to možný? Ale teď jdeme od odběru pryč a jdeme tady zabít tady toho novýho brawlera, nevím, jak se jmenuje. Tady toho, víte koho? Tohodle. A zabij ho, ne! Měl tak málo. Ale 8. Tak touto prohrou se rovnou přesouváme na dalšího brawlera. Kde sakra je? A tím dalším zapomenutým brawlerem je Pen. Budeš kempit. Ale ty tady je Nany, takže já utíkám, protože ten je celkem nebezpečný. Chcete zímovat? Tak jo. Aj, nevadí. On měl 11 powerů, no tak, no nic. To jsem si nevšiml. Tak, tady zabijeme Surge. Tak, tady si dáme healing. A chtěl bych zabít toho Fenga, jenže on zdrhá, on se mě bojí. Schválně napište do komentářů,
jestli byste chtěli i nějaký třeba videa z Minecraftu, protože já teď pravděpodobně budu mít nový počítač a nebudu mít tady ten starý šunt. Jestli byste chtěli videa třeba z Minecraftu nebo z čehokoliv jiného, tak jsem tomu otevřen. Stačí napsat do komentářů hru. Tak já si myslím, že by to pro tohle video mělo být všechno. A já se s váma loučím a čus!